si tam vybavuje. No to je, dobře jsi to udělal, to chválím. Aby si to uvědomil. No, aby si to uvědomil, to je fajn. Tak jak... jako David, jde můj tu. Jak se vám tam sedí pod tím? Dobrý. Dobrý, docela jo, akorát já mám taky pracovat už a nechci sedět. Jsem to teď klukům vysvětloval, jak to funguje. No. Když fouká tady z té strany, to používá. No, a kluci to pochopili? Jo. Tak to je dobře. No, máte to pěkný. A nebude na vás svítit, tak to a co, oni už to mají, pájo, nebo ne?